posledních zhruba 10 letech se zabýváme hlavně biologickou rozmanitostí Afriky, konkrétně na příkladu drobných zemních savců, což jsou nejrůznější druhy myší, potkanů a dalších drobných savců. Naprosto unikátní fauna se vyskytuje v oblasti Etiopské Vysočiny. V nejnižších polohách se vyskytuje horský mlžný les, tropický, takový typický, jak si umíme představit, kde kvetou ty orchideje, plno epifytů, kapradin, veliká vlhkost. No a během půl hodiny jízdy autem v některých těch pohořích vlastně projedete přes takové přechodové pásmo a dostanete se najednou do afroalpinského pásma, do takzvané tundry, která prostě vypadá jako někde v Norsku. Pokud někdo z vás se dostal rychle z 2000 metrů do 4500 metrů, tak ví, že to není jenom tak, to prostředí je tam opravdu jiné a opravdu hůř se tam dýchá, začíná tam bolet hlava a ty organismy, které tam žijí, tomu prostředí musí být nějakým způsobem přizpůsobeny. My víme, že třeba v tom mlžném lese, v těch nejnižších nadmořských výškách, žijí druhy hlodavců, které jsou velmi dobře přizpůsobeny tomu prostředí, vypadají asi jako naše myšice lesní, mají dlouhý ocas, částečně splhají po těch stromech. No a víme, že když projedeme po tom kopci nahoru, dostaneme se do té tundry, tak se tam najednou objevují druhy, které vypadají úplně jinak. Mají krátký ocas, mají takovou placatou hlavu, oči posunuté navrch hlavy, jsou třeba dvakrát, třikrát větší než ty lesní druhy, ale zároveň jsou jim velmi geneticky příbuzné. To znamená, tenhle ten rozdíl výrazný morfologický musel vzniknout v evoluci poměrně rychle. My víme, že vznikl v průběhu pleistocénu, což jsou poslední, dejme tomu, 2 miliony let. A během této doby došlo k celé řadě morfologických adaptací a samozřejmě předpokládáme, že došlo i ke změnám na úrovni fyziologie toho organismu. No a tyhle ty změny by měl vlastně zkoumat ten náš současný projekt. Takový praktický výstup z toho projektu by měl být jakási mapa biodiverzity na základě genetických analýz. A toto chceme předat vlastně těm orgánům ochrany přírody v Etiopii, aby mohli nějak podniknout nějaké kroky v ochraně přírody v těch místech. Obecně se snažíme pochopit, jak vznikají druhy. Jo. Taková zažitá představa, jak vznikají druhy, je, že máme jeden druh, který se nějakým způsobem rozdělí, třeba mezi ním vyroste pohoří nebo je rozdělí nějaká řeka a ty dvě populace, které se takhle rozdělí, tak se postupně odlišují, až jsou natolik odlišné, že ani při zpětném kontaktu nemůžou křížit. To je takzvaný model alopatrické speciace, jsou cizí slova, ale znamená to, že v podstatě musí dojít k rozdělení jednoho druhu, aby vznikly dva jiné druhy. V Etiopii je velmi zajímavá situace, kdy na tom gradientu nadmořské výšky se tak výrazně mění ty prostředí, že vlastně nemusí ani dojít fyzicky k rozdělení toho jednoho druhu na dva, ale vlastně pouze někteří jedinci se líp přizpůsobí jednomu extrémnímu prostředí, jiní jedinci druhému extrémnímu prostředí a vznikne ten druh působením přírodního výběru a vlastně ten druh se jakoby rozštěpí na dva tím, že budou působit jiné tlaky přírodního výběru na ty populace v těch odlišných prostředích. To je proces v přírodě pravděpodobně velmi vzácný a nás by zajímalo z toho hlediska evoluční biologie, jestli vůbec takhle druhy mohou vznikat a co to všechno obnáší.